This is Marcus greetings for your friends from Germany. I was just talking about your friends in Germany. This is greetings for them. So, přátelé, tohle je Marcus Fuchs z Německa. My dear friends of peace and freedom. Moji drazí přátelé míru a svobody. Politicians of legacy parties and legacy media have tasted blood. Jenom se omlouvám, ten proslov je fakt hrozný, včera mě skoro rozplakal. Politici tradičních stran a tradiční média ochutnali krev. They incite the crowd to a relentless fight up to the last drop of blood. Nabádají dav k nekonečnému boji až do poslední kapky krve. As a German, that reminds me of a very dark period of our own history, which I would have preferred to never experience myself. Jako Němec mě to připomíná velmi temné období naší vlastní historie, které bych si raději nikdy nepřál, aby bylo. Of course, it's not their blood which they are shedding. Samozřejmě, není to jejich krev, kterou prolévají. So it is easy for them to point at their declared enemy. Takže je pro ně velmi jednoduché ukázat, vyhlásit nepřítele. Like two siblings pointing at each other when her mother ends their fight. Je to jako kdyby se dva sourozenci ukazovali jeden na druhého, dokud matka neukončí jejich spor. They have allowed themselves to be harnessed to the cart of US hegemony in the course of this proxy war, labeled as NATO. Do této proxy války se nechali zapřáhnout pod vozy americké hegemonie, do této války jdou jako NATO. Unfortunately, the sad side of the story is that every day of failure sheds more children's blood. Bohužel, smutnou stránkou příběhu je, že každý den neúspěchu se stále prolévá více dětské krve. It is, however, not the blood of their children, but the blood of our own children. Není to nicméně jejich krev, není to krev jejich dětí, ale je to krev našich dětí. Thus, I call on each and every one of us, let us take back our sovereignty from those warmongers. Proto vyzývám každého jednoho z nás. Vezměme si zpět suverenitu od těchto válečných štváčů. Let us be that wise mother who ends this fierce battle by demanding a ceasefire and solution-oriented peace negotiations. Buďme tou moudrou matkou, která tento zuřivý boj ukončí požadavkem na příměří a jednání orientovaná na řešení míru. It is better to negotiate for 100 hours to no avail than to fire a single shot. Je lepší jednat 100 hodin neúspěšně, než odpálit jednu jedinou střelu. Let us stop the bloodshed. It is not our war. Zastavme to prolévání krve. Není to naše válka. So I would like to ask every one of you to go on the website call-peace.com and sign our call for peace. Thank you. Takže chtěl bych vás všechny požádat, abyste šli na webovou stránku call-peace.com a podepsali
mírovou výzvu. Děkuji vám. Děkujeme Markusovi z Německa. Měli tady být další hosté z Německa, ale jak víte, po zákroku našich tajných služeb někteří mají zákaz vystupovat veřejně, takže některé kamarády tady nemáme. Dalším řečníkem, a dneska to bude předposlední řečník, ještě se snažíme přinést vám telemost z Varšavy, kde právě probíhá další mírová demonstrace, a ze Ženevy, kde probíhá demonstrace proti WHO. Obě dvě demonstrace organizují naši kamarádi, jsme s nimi ve spojení, ale uvidíme, jak se nám to podaří technicky. Ale máme tady ještě dva řečníky. Poslední dva řečníci dnešního dne je první z nich. Je polský poslanec polského sejmu, je to představitel patriotských politických stran, místopředseda Konfederace Koruny Polské, pan Roman Fritz.